Protože prý byl viděn jako nějaký sněholák, jak táhne kárku s bubnama. Věříte mi? Nevěřte mi. Já chci poděkovat za tu písničku o mně. Fakt, jako. O mně se ještě nikdy nikdo nespíval. Ale on ty bubny neukrát. Ale bubny nemá. Co, počkej, jenom, počkej. Já bych se radši tak podíval na nápadě, které se zastávali. Co to znamená? To znamená, že jsi asi dneska moc večer nevydělal, když se musel nechat víc jít za stavárně. No my jsme tady slíbili těm úžasným lidem, že má přijet 4 lístek. Tak jsme si v kapale dohodli, že každý budeme někdo. Bubeníky, Fifinka. Kytarista je Bindě. Pianista je znát nejchytřejší, než Brulín. A na mě byl Bobák. Tak já jsem podívat, jestli máme zároveň ještě s vašimi, jo?